V Bohuslavicích má svou tradici oblíbená dětská podzimní akce. Klub rodičů základní školy a mateřské školy jsme si připravili uspávání broučku a vítání svatého Martina, takže se projdeme spolu s lampionovým průvodem. Malí návštěvníci v doprovodu svých rodičů mají možnost si užít mnoho aktivit v rámci tohoto dne. Program se uskutečnil jak před budovou školy, tak také v jednotlivých třídách. Děti si můžou vyrobit nějaké papírové výrobky a venku dokonce i zahrát nějaké hry, zaskákat, zaběhat. Postaveny byly také stánky s různým občerstvením na zahřátí. Po programu v areálu školy se děti vyzdobené světýlky z lampionů vydali na procházku obcí. Děti přišly, je jich tedy dost, přinesly si lampiony, takže počítáme, že průvod bude opravdu moc hezký. V tento den přijala i vzácná návštěva, a to v podobě Martina na bílém koni. Děkujeme všem, kteří aspoň trošku pomohli, přiložili ruku k dílu, upekli buchtu nebo připravili něco dobrého. Z Bohuslavic Markéta Plačková.